Výborně situaci přečetli domácí, Tomáš Vondráček, Vondráček dává gól a Vítkovice vedou 1-0. Petrek, mohl by to zkusit, dává gól, Jonáš Petrek z ničeho nic vystřelil a překonává Šimona Zajíčka po třetí. Uvidíme to ještě dorážka, která končí v síti a Vítkovice vedou 4-0. Nestartují proti Kotouči a ten končí v síti. Litvínov se dostává na ukazatel skóre, využitá přesilová hra. Petr Chlán i hned odpovídá. 5-1.